Tongariro Crossing Track je označovaný za nejkrásnější jednodenní túru na Novém Zélandě. Pro orientaci se podívejme na mapu, co nás čeká. Z parkoviště poblíž chaty Mangate Popohat půjdeme kolem pramenů Soda Springs, vystoupíme do jižního kráteru a odtud přes červený kráter dojdeme k jezerům Emerald Lakes. Centrálním kráterem doputujeme k jezeru Blue Lake. Od něho budeme sestupovat k chatě Ketetahi Hat a dále k parkovišti, kde je cíl naší cesty. Pokud nám bude přát počasí, vystoupíme na Mont Tongariro. Délka treku je přibližně 17 km, s odbočkami až 22 km, převýšení 1100 metrů. Na cestu jsme se vydali brzy ráno. Překrásné panorama sopek Tongariro, Ngauruhoe a zasněžené Raupehu v záře vycházejícího slunce nás naplnilo očekáváním a správně nažhavilo. První hodina cesty je poměrně klidná a nenáročná. Krajina sformovaná vulkanickou činností se v tuto letní dobu chlubí i překrásnou květenou. Stezka, která vede podél potoka Mangate Popo, nás zavede k pramenům Soda Springs. Je nutno překročit sérii lávových polí. Ta nejmladší jsou z erupcí sopky Ngauruhoe v letech 1949 a 1954. Nenáročnou cestu vystřídal tentokrát prudký výstup do sedla Mangate Popo, který nám dal pořádně zabrat. Mimořádné úsilí bylo odměněno krásnými výhledy dolů do údolí. Za jasného počasí má být vidět i další sopka, Taranaki. Dnes jsme to štěstí ale vůbec neměli. Čas na malý odpočinek využíval každý trochu jinak a po svém. Tak k čemu asi Petr, to je náš průvodce, přemlouvá půvabné dívky Evu a Andreu. Jsou i někteří zdatní cestovatelé, kteří si zvyšují pochodové dávky. Před sluníčkem je třeba se chránit, a to skutečně pořádnou vrstvou krému. Aktivní vulkán Ngauruhoe, který je vysoký 2290 metrů, naposledy vybuchl v roce 1974. Jeho krásný kužel nenechá v klidu žádného fotografa a kameramana. Jižním kráterem, který slouží jako odvodňovací pánev okolních sopek, jsme přešli na lávová pole červeného kráteru. Pohledy do údolí Oturere, na horské pásmo Kaimanava a
jezero Blue Lake nás samozřejmě okouzlili. Krásné počasí nás zlákalo k výstupu na Mont Tongariro do výšky 1967 metrů. Pohled na zasněženou sopku Ruapehu nám dal zapomenout na veškerou únavu. Mont Ruapehu měří 2796 metrů, je nejvyšší horou severního ostrova a v zimě se stává lyžařským rájem. Je to také aktivní sopka, která naposledy ožila v roce 1995 a také 1996. Před výstupem na červený kráter nás zaujal pohled na starý vulkanický komín, kterým nedávno, tedy z pohledu historie, vytékalo magma. Je pozoruhodné, že přes silnou erozi vydržel takto vystavěný. Velmi obtížně schůdnou lávovou morénou pokrývající hřeben jsme sešli dolů k jezerům Emerald Lakes. Ta vznikla v kráterech, které se vytvořily po výbuchu vulkánu. Jejich smaragdově zelené zabarvení je přičítáno minerálům z termální oblasti červeného kráteru. Od fascinujících jezer nás cesta vedla centrálním kráterem, který je také jen odvodňovací pánví k dalšímu jezeru Blue Lake. To vzniklo zaplavením starého, již neaktivního kráteru. Při dlouhém a náročném sestupu chatě Ketetahihat nás bude provázet pohled na jezera Rotorua a Taupo, která jsou také, ostatně jako všechno kolem, vulkanického původu. Od chaty Ketetahihat pokračuje cesta po svahu dolů přes travnaté plochy k horkým pramenům Ketetahi Springs. Ty leží na soukromém pozemku a proto je možné tudy jen projít. Se stále klesající výškou se dostáváme znovu do zelené a kvetoucí krajiny. Ještě 2 hodiny rychlé chůze travou a lesem a budeme u cíle naší cesty.